málo filmů se dostalo takové cti, že se staly natolik kultovními, že se o nich mluví de facto kdekoliv. Vězni války Nová naděje, to byl první film, který jsem viděla v kině. Bylo mi 9. Teď já si z toho filmu nepamatuju nic, skoro. Ale pamatuju si, jaký jsem měla pocity, když Luke odstřeloval hvězdu smrti. Neustále jsem hrozně fandila, neustále jsem jako měla tendenci vstávat a máma mě furt vždycky takhle jako brutálně zatlačila zpátky do té sedačky. Já myslím, že rodiče mi představili epizodu 4 a nějak jsem tomu kompletně propadl. Člověk jako to schlídne ten film, řekne si fajn, pak zjistí, že na něj furt myslí, že se chce pustit znova. Se podíváte na jakýkoliv film, jakýkoliv seriál, jakoukoliv talk show, všichni znají Hvězdné války. I v České republice, kde bohužel socialismus trošku zbrzdil to vnímání. Ti fanoušci samozřejmě už nějakým způsobem tady byli v těch dávnějších dobách, kdy se u nás ještě ani Hvězdní války vůbec nevysílaly a fanoušci je chytali ze satelitu v němčině, což mimochodem byla asi i moje první zkušenost s epizodou 4. Tyto záběry jsou tuctovou kosmickou kovbojkou, která se pouze snaží vydávat za vědecko-fantastický film z budoucnosti. Ve skutečnosti plně vystihují současné plány Pentagonu. Válka hvězd, včera ještě fantazie, se podle amerických generálů má stát realitou dneška. Fanoušci se začali sdružovat právě až kolem té epizody 1. A začal se jezdit na kony. V Kopřivnici děláme kon, dělá ho jeden z našich členů, David Macháček. On je setkání fanoušků jakéhokoliv fenoménu, dá se říci. Je to v podstatě takový víkendový mejdán pro lidi, kteří mají podobné zájmy a mají možnost se tam potkat a užít si to. Jediný Star Wars kon fungoval svého času v Kolíně, jmenoval se Raucon a mě v mladické nerozvážnosti nenapadlo nic lepšího, než na to navázat. K organizaci festivalů, dříve postaru konů, convention anglicky, jsme se dostali jako parta vlastně nadšenců pro sci-fi a fantasy a dneska už organizujeme vlastně velké festivaly pro prostě tisíce fanoušků. My chceme vytvořit především zajímavou, příjemnou atmosféru setkání těch lidí. Nesnažíme se ohromit nějakým fantastickým programem. Není to o hvězdách, není to o velkých filmových premiérách a podobně. Velkou součástí programu Pragofestu je fanouškovský program, takže sem zavítá řada fanoušků, kteří jsou známí mezi ostatními. Působí zde řada organizací, které si připraví program. Nemusíte umět hrát, abyste mohli hrát ve fansouboji. Ale když už to hodláte točit, musíte brát v úvahu určité věci. Ono se říká, kameru má dneska každý, tak to kamarád natočí, že jo? A pak vidíte, jak to vypadá a musíte to přetáčet. To není dobrý. Když máte kvalitního kameramana, tak si ho važte, kupujte mu obědy, noste mu čokolády a zmiňte ho v titulci. Rebel Legion vznikla před více než 10 lety. Byla to vlastně původní organizace, která združovala fanoušky Hvězdných válek, lidi, kteří vlastně sdíleli stejný zájem.
500. první legie je kostýmová organizace, která sdružuje fanoušky Star Wars v autenticky vypadajících kostýmech Galaktického impéria, což jsou vlastně ty záporňáci. Po celém světě má přes 5000 aktivních členů, v naší České republice je nás 30 aktivních členů. Mně je často vytýkáno, že mám trošku problém s kostýmovými organizacemi. A přiznám se, že bych byla ráda, kdyby se víc začleňovali mezi fanoušky a častěji jezdili na ty kony, což poslední dobou se moc neděje. Naše cíle jsou asi ve dvou okruzích. První je samozřejmě dělat zábavu pro fanoušky. Druhou částí naší činnosti je samozřejmě dělat radost dětem, čili návštěva nemocnic, dětských domovů a tak. 500 pro ní má s Rebel Legion jenom ty nejlepší vztahy, protože my jsme primárně fanoušci Hvězdných válek a Imperium a Rebelové až potom. Oni samozřejmě jsou na té špatné straně, ale pořád jsou to kamarádi. I záporňáci mohou být hrdinové. 500 první. Nástupiště metra. Dveře se otvírají. Já jsem Nukarel. Mým prvním kostýmem, který jsem se rozhodl vyrobit, byl v podstatě ten jeden z nejtěžších. A to sice Čubaka, nebo Čuví, v češtině s hrozným překladem Žvejk. Je to vlastně postava dvoumetrové chlupaté opice ze Star Warsu 456. Mé jméno je Jarda, přezdívka Jorsk. A k kostýmové organizaci jsem se dostal, když jsem šel jednou na kon. A vlastně hned mě tam čapnuli, protože jsem měl takový amatérský kostým Darth Vadera a říkali, jo, z tebe něco bude, my tě bereme mezi sebe. Obtížně se v tom chodí, protože ten kostým musí splňovat podmínku, že má mít 2 metry 20 vejšku, zhruba. Já mám 182, takže musím nějak nahnát 30 centiáků. Takže naháním to botama, vlastně pata je umístěná vlastně v té vejšce, to znamená nějakých 30 čísel nad zemí. Špičku mám 20 čísel nad zemí, takže mám nějaký 10 cm podpatek. Kostým se skládá jak z látkových částí, tak z částí, které jsou z umělé hmoty, pryskyřice nebo kůže. Vzhledem k tomu, že se ty části musí vyrábět nebo kupovat extra, tak celkově to vyjde tak kolem těch 30 tisíc. Celkově ten kostým mohl vyjít na nějaký materiálově 3 tisíce maximálně. Ta nejdražší věc, která na tom je, to je ta lidská práce. Bohužel jsem zvolil špatný materiál, takže ten kostým nemůže být oficiálně schválený do Rebel Legion. Vymysleli si podmínku, že tam chtějí mít kanekalon, což jsou v podstatě umělé vlasy, které se používají. Já jsem použil levnou variantu, použil jsem klasický chemlon, ale Americe se to nelíbilo, bylo to moc levný. V Rebel Legion je tým takzvaných Legion Costume Judges, což jsou vlastně soudci, kteří na základě vlastně sepsaných standardů určují, zda daný kostým odpovídá úrovni filmové kvality, či neodpovídá. S tímhle kostýmem vzbuzuju celkem pozornost. Ty cizinci to znají daleko víc, ty Star Wars, než Češi, takže Češi spíš jako takový ty starší spíš koukají a říkají si, co to je, a cizinci se k vám naopak hned hrnou. Faninky španělské, nějakých 8 holek se ke mi nahrnul, hned se chtěli fotit a dokonce mi chtěli dát nějaké peníze do toho, do čepice, což samozřejmě v organizaci nesmíme dělat, ale prostě lidi z Čubaky jsou nadšený. Jak dlouho jsem cvičil hlas Čubaky? No, šlo to celkem rychle. Pustil jsem si na netu pár videí, kde jedna dívčina to ukazuje, jak by se to mělo dělat, a pak už to šlo velice snadno. Kájo, Čubaka dělá jak? Sci-fi, respektive Star Trek, mě se známil i s mojí manželkou. A vzhledem k tomu, že spousta našich kamarádů je z fandomu a chtěli jsme je mít na svatbě, tak nás se napadla blbější myšlenka než to, že jsme svatbu uspořádali na Festivalu Fantazie v roce 2007. Měl jsem na sobě uniformu ze Star Treku, kamarádi měli na sobě kostýmy, oddával nás starosta, který se také oblíkl do kostýmu. Já jsem byla na Star Wars Celebration Europe v Londýně a rozdíly mezi českým konem a zahraničním konem jsou obrovský.
Já když jsem poprvé přišla do té haly v tom Londýně, tak jsem viděla ty tuny toho merchandisingu, který u nás nikdy nebyly. Viděla jsem ty ceny, viděla jsem ty herce, který by měly přijet. Jejich podpisy byly nehorázně drahý. A musela jsem si najít i gelitovej pytlík a musela jsem jí to takhle ven rozdejchat. Jo. Když jsem vlastně od malička sledoval Star Wars, tak jsem chtěl mít vždycky něco z toho vesmíru doma. A to sbírání mě nepustilo. S tím samozřejmě, že se o to ještě líp starám a prakticky nic bych ani některý ani nerozbaluju, protože by vlastně to ztratilo tu hodnotu. Pokud člověk chce nějaký opravdu dražší kousek, tak musí počítat třeba s hodnotou tak 4 až 10 tisíc třeba. Takže například tahleto, to je, tomu se říká Star Wars Unleashed, to jsou takovéhle menší sošky, které začalo vyrábět Hasbro a prakticky ty jsou v dnešní době už nesehnatelné, protože tuhle edici už zrušilo. Dále tady mám takový zajímavý kousek opravdu velikána, dobrý stroj na ničení rebelů. Je to AT-AT, všichni určitě znáte z páté epizody. No a pak jsou tady ty dražší figurky, o kterých už jsem předtím mluvil. A ty jsou teda dělaný stylem, že je to částečně i ruční práce. Většinou ty obličeje jim malujou jako ručně a designéři je dokonce sami vymodelovávají. Je hodně věcí, které bych chtěl mít ještě ve své sbírce. A doufám, že pár z nich jich ještě za svůj život seženu. Co se týče fanbase našeho obchodu s filmovým a seriálovým merchandisingem, nevím, jestli je úplně nejvhodnější příměr komunitní služba. Nicméně není to nic, co by vydělávalo. Je to záležitost fanouškovská, udělali jsme to opravdu proto, protože jsme všichni fanoušci. Děláme to po večerech, všichni pracujeme někde jinde a užíváme si to. Já jsem Jakub, jsem geolog. Pracuji v Národním parku Český Švýcarsko, takže taková drobná reklama. Minulý rok proběhlo sčítání lidu, kde jsem se teda přihlásil k národnosti keltské a k víře Jedi. Takže jako jsem vlastně možná jediný keltský Jedi. Já když jsem se před pár týdny dozvěděla, jak dopadly výsledky sčítání lidu a jak dopadl jediismus, tak jsem si strašně zahudrovala. Já věřím tomu, že 99% těch, co napsali jediismus, tak to tam napsali jenom proto, že nevěděli, co tam vyplnit, nebo proto, že se připojili k těm výzvám na Facebooku, vůbec na sociálních sítích. Původní můj smysl nebo původní záměr byla trošku recese, ale postupem času to začíná chápat trošku jinak. Z mého pohledu ty výsledky sčítání lidu a ten počet jediů, který máme v České republice, odráží především to, že spousta lidí považuje střídání lidu za zbytečnost. Někteří z nich ani nemají rádi ty filmy, ale vzali si jenom tu filozofii toho, že existuje nějaká síla nadpozemská, která jim dodá nějaké superschopnosti a nějakým způsobem je vede. Země je vlastně celek, živá bytost. A trošku to vnímám tak, že i ten jediismus vnímá tu Zemi jako planetu, jako živý celek, jako vlastně biologický počítač. Bylo by dobrý, kdyby se lidi naučili rozlišovat mezi jednotlivými skupinami, které díky jediismu vznikly. Protože v médiích se objeví zpráva, že k víře Jedi se přihlásilo 15 000 lidí. Pod článkem je nějaký odkaz na video z YouTube. Tam se prostě prochází lidé v kostýmech, dejme tomu asi nějaká 500 první někde v Americe a pod tím je napsáno příznivci jediismu se rádi oblékají do kostýmů Star Wars. Ten je smysl. Není to tak. Kam půjdeme teď? No já bych zkusil někam zaletět taxíkem. Tady je Jirka. Ahoj. Spolu hrajeme Star Wars The Old Republic. My hrajeme zrovna na evropském serveru
Horší jsou takový ty servery právě, kde jsou třeba plno Čechů, že tam se můžete setkat i jako s menšíma dětma, který to hrajou a ty vlastně vám můžou zkazit celkem požitek z té hry, protože to pořádně neumějí nebo se neumějí chovat. Vlastně moje první onlineovka, dalo by se říct, bylo World of Warcraft. A to mám vlastně nahráno přes 8000 hodin a za tu dobu já jsem vlastně měl i svoji guildu a potkával jsem tam a měl jsem v guildě vlastně i lidi vlastně z celého světa. Rusáky jsme moc nebrali. My se snažíme opravit generátory tady a teď se snažíme vymlátit vlastně všechny nepřátele, kteří to tady ochraňují. Tak, kromě Star Warsu, ještě další koníček, třeba... No, já myslím, že třeba to dirigování toho pražského filmového orchestru je taky takový dobrý koníček. Jsem jako malý kluk začal v pražském studentském orchestru. Tam jsem viděl ty dirigenty, tak jsem si říkal, proč to neskusit. Můj první nástroj byly housle, to bylo ve 3 letech. A postupně jsem začal přidávat další a další. Nakonec vlastně se to udělalo na 33. Orchestr vzniknul 2. listopadu 2004 na konzervatoři Jaroslava Ježka. Členů máme až 80 a myslím si, že se vystřídalo tady už vlastně několik generací. Největší úspěchy bych řekl asi 3 vyprodaná Rudolfína. Ten orchestr vlastně zahraje věci, které myslím si, že většina studentských orchestrů by si ani nedovolila zahrát. Lidi filmovou muziku znají, to znamená, když člověk zahraje špatně Jurský park, tak to prostě ty lidi poznají. Sehnat partitury je strašně náročný, protože jde vlastně o práva a potom taky přesně od koho ty partitury získat. Samozřejmě je to z Ameriky. Můj největší vzor je určitě John Williams, americký filmový skladatel. 2.2.2012 jsme dostali dopis od Johna Williamse s takovým poselstvím na dubnový koncert, kdy on slaví 80. narozeniny a dostat vlastně dopis od Johna Williamse, to je velká pocta. Mým cílem už od malička je sedět v Americe, natáčet filmovou muziku. A mým takovým snem je fungovat vlastně ve filmu a aktivně natáčet a třeba i režírovat, ale říkám, to je sen.